moskovském letišti na přistání sovětského nadzvukového dopravního letounu Tu-144. Letadlo startovalo ten den v 9 hodin 10 minut v Moskvě a po 1700 kilometrech letu přistálo za 40 minut v Praze. Ve výšce 20 000 metrů je jeho cestovní rychlost 2500 km za hodinu. Za vteřinu uletí 700 metrů. Se 120 cestujícími má dolet 6400 kilometrů. Posádku tvoří 2 piloti a palubní inženýr. Elektronická soustava řízení zajišťuje celý let se startem a přistáním i za nepříznivých povětrnostních podmínek. V těchto dnech mohou vidět Tu-144 návštěvníci Mezinárodního aerosalonu v Paříži.